Myslím, že máte jako Češi velkou výhodu. Můžete se totiž ohlédnout za úžasným duchovním dědictvím vašeho národa. Dokonce i lidé nevěřící hovoří s velkým respektem o Janu Husovi nebo o Moravském hnutí. Moravské hnutí je pro mě modelem toho, jaká by měla být církev. Nestaralo se totiž jen o své potřeby, ale přinášelo něco dobrého, dobrou zprávu především lidem kolem. Víte, slyšel jsem v Dánsku, ale i zde v Česku, od křesťanů takové ty stesky. My jsme tou nejateističtější zemí. Ale upřímně, myslím si, že takovéto prostředí je naopak skvělou příležitostí pro církev, protože evangelium je pro takovouto zemi opravdu dobrou zprávou. Přijde doba, kdy budou lidé stát tváří tvář smrti, kdy budou čelit otázkám, na které nebudou znát odpověď. A pokud bude církev žít tak, jako například kdysi moravští bratři, potom se tito lidé nebudou snažit být mimo, ale budou církví naopak přitahováni. Velmi mě povzbudila odezva, kterou jsem měl na knihu Nekončící milost. Máme dnes tolik rozdílných církví, které soutěží o pravdu, ale neznám mnoho zborů, které by soutěžily o to, aby byly milosrdnější a laskavější než ty ostatní. Víte, k tomu, abychom dobře vycházeli s někým, kdo přemýšlí stejně jako my, kdo vypadá jako my a kdo jedná jako my, k tomu nepotřebujeme moc milosrdenství. To je nutné tam, kde se právě s tím druhým tolik neshodneme. Myslím si, že některé sbory zakrněly a snaží se utěsnit dveře i okna a vlastně zastavit čas. Chtějí, aby všichni přemýšleli stejně, vypadali stejně a jednali stejně. A já ve své knize vybízím k otevření těch oken, ať se podívají ven na ty ostatní, kteří jsou tak jiní. Vždyť nikdo z nás si nezaslouží milost. A právě o tom milost je. Milost je nezasloužený dar. Boží dar lásky nám všem. Nemám v úmyslu ve svých knihách provokovat. Věřím, že mé poslání je být spisovatelem, ale takovým, který reprezentuje toho běžného člověka sedícího v lavici. Byl jsem vychován ve sboru, kde mi říkali, tohle je pravda a tohle je pravda. Později jsem však zjistil, že něco z toho pravdou nebylo, takže jsem se naučil nedůvěřovat propagandě, a to jak té církevní, tak jakékoliv jiné. Chci mít svobodu klást otázky, a když pozorně studuji Bibli, zjišťuji, že nás v tom Bůh vlastně povzbuzuje. Mnoho z těch otázek, pochybností, obav, které mám, už je totiž v Bibli probráno. Nejsem pastor ani učitel, snažící se překřičet lidi, přesvědčit je o něčem, co ještě neví. Spíš se snažím naslouchat otázkám, které mnoho z nich má. Například, proč se dějí na světě špatné věci? Nebo proč vlastně tolik křesťanů nežije podle toho, čemu říkají, že věří? V současné době píši knihu o modlitbě. Modlitba je něco, co děláme téměř automaticky. Když například onemocní dítě nebo čelíme tragédii, jednou z našich prvních reakcí je modlitba. A přesto má mnoho lidí s modlitbou problém. Možná proto, že se modlí a nedostanou odpověď, kterou hledají, nebo si řeknou, dělá vůbec ještě Bůh takové ty zázraky a fyzické uzdravení? Nebo když Bůh všechno ví dopředu a když je vševědoucí, proč chce, abychom se vůbec modlili? Proč chce, abychom mu říkali něco, co už vlastně ví? Nad takovými otázkami přemýšlím a také je zkoumám. A když se snažím najít odpověď, obvykle to dělám tak, že o tom prostě napíšu knížku. Dává mi to čas ke studiu, k vyptávání se jiných lidí a k tomu, abych se skrze to sám dostal. Takže má nová kniha bude určitě o modlitbě. A bude to dlouhá kniha.